Když jsem přišel s tou myšlenkou, že bych chtěl hospodařit ekologicky, tak mě spousta lidí odrazovalo od toho, hlásali, že je to návrat o 100 let zpátky. Je to omyl, prostě hospodařit ekologicky lze stejným způsobem, jako se hospodaří konvenčně, lze mít úspěch, ale je potřeba trošku jiné přístupy. Jsem předpokládal, že po 2 letech přechodného období se půda vyčistí a všechny ty rezidua chemické rezidua se rozpadnou a půda bude čistá a bude to jak před 200 rokama, ale to je omyl, protože v té půdě jsou nanešené látky, jako například DDT, které prostě se rozpadá 100 let a máme to tam. Naši předkové to tam zanesli, je to tu po celé republice, plošně, někde víc, někde míň a musíme s tím žít. Ekologické hospodaření není nic nového, tak ekologicky hospodařili už naši předkové a prapředkové, vlastně se hospodaří staletí ekologicky a my vlastně vycházíme z té tradice, my jenom přeskakujeme těch 100 let chemizace tady. Kdy to je slepá cesta chemie. My se musíme vrátit k té tradici a rozvíjet ji dál. My se vracíme k tomu, že pěstujeme několik rostlin společně na poli, používáme podsevy, aby třeba v obilovinách jeteloviny, aby prostě ty jeteloviny svými hlízkovými bakteriemi podporovaly růst té obiloviny, aby byla vyspělá. A pak ji použijeme tu jetelovinu tam jako, buď jako zelené hnojení, anebo prostě jako pícninu další rok. A nebo když ještě v menším si to vemu na zeleninové zahradě, tam zase sázíme košťáloviny se salátem třeba, smíšené kultury, kde při chemickém konvenčním zemědělství už to nelze. Ty rostliny se podporují, já vidím, že jsou daleko zdravější. Zeleninu, kterou tady vypěstujeme, tak se snažím prodat přímo zákazníkům, takže oni vědí, kdo jsem já a já vím, kdo je můj zákazník. V tuto chvíli mohu říct, že zeleninu, kterou vypěstujeme, taky prodáme. Objevil se bedinkový systém a tak jsem kývnul na tu nabídku, jestli nechci spolupracovat s bedinkovým systémem. Ten bedinkový systém je tak trochu založený na tom, že zákazník konzumuje tu zeleninu, která zrovna roste. Selským rozumem pohled na ekonomiku ekologického zemědělství. Já sice sklidím o polovinu menší výnos než konvenční zemědělec, ale můj vklad do toho hospodaření je také nižší. Já tam necpu chemii, já tam necpu umělá hnojiva, a prostě zase to prodám za vyšší cenu. Takže by se dalo říct možná, že jsme na tom stejně ekonomicky, když vemu ty náklady a výnosy. Ovšem já dostanu jako bonus ekologickou dotaci, která je o něco vyšší než ta dotace na plochu, která se poskytuje všem zemědělcům, ať už je konvenční nebo ekologický.